Kde má Dan auto? Tady. Jo, tady na tom obrázku má Dan auto, no. A tady co tady je? B. B ovečka. A tady je? Mimi. Mimi je to dítě. A tady je? Mama. Máma má v ruce, no. A počkej, tady jsou ještě takový zajímavý obrázky. Něco s teologickou tématikou. Jo. Bu, to je lotová žena, že jo? Bu. Ja, a tady mají zvířátka, co tady mají zvířátka? Ebou. Velbloud, a co tady, a kam jde velbloud? Co tady mají? B. B, no tam je ovečka, ale, a tady mají? Auto. Auto mají zvířátka. Tady je. Tady je had, ano. Já. A tady je? Ne, tady má nohy, a to je? Kyta. Ještěrka, ano, výborně. A podíváme se, jak tam je ryba velká. Jo. To je taky dobrý, věď, jak je velká ryba. Ryba. Tátovi se hodně líbí, ta velká ryba. Ta je. Ryba. Jo, tady je obrázku. V. Lev tam je, tady je pán, jak má čepici. A tady je? B. Tohle je? Bu. Broum, medvěd. M. A tady je David Goliáš. Podíváme se, jak je tam ta ryba, jo? To je dobrý. Jo. A jak papá pána. Mama. A tady je to Gomplotherium. Jo. No. Jo, tady je. Ryba. Ryba, a jak se jmenuje tahle ryba? Uvaj. Vorváň, ano, a to papá pána. Tahle Mama. papá pána, no. Spolkne ho a převeze ho do Ninive. To. A co to je tohle? To je? Lidé. Tygr, ano, správně. Jum. To je slon. On. tohle je? Dan. Jde dám na něm jede, jo? Jo. Jo, aha, tak tam jede dám na něm. Tak, co tady pan dělá? Hají. Hají, no, je mrtvej teda, tady jsem pán. Tutute. Taky dělá hají, no. Tutute. Ty Bibli vůbec jako spousta pánů dělá hají, jako to je Tutute. dobrá knížka. Tutute. No pán dělá hají. Ne tutute. No pán dělá hají, tady má čepici. Pi. No, čepici tam má, no. Tady, a co je tady? Onínek. Ohýnek, no. Tam když nedělají hají, tak tam mají ohýnek. Onínek. No, to se tam mydlej se tam furt. A jo, a tady je? Tatové. Tady je táta, tady má lva, no. A tady ten pán se jak má lvy, tak se jmenuje Dan. Člověče. Tady je bu. Jo, tady je bu. Bu. No, tam jsou kostry. Bu. Bu, tam je, no, tam. To asi ty lvové tam způsobili. Bu. Vyjámě. Jo, tady je Mama. paní. No, to je krásná, to je jak máma krásná. Jo. Anděl navštěvuje Marii. A tady je? Mimi. No, to jsou Pepo. světlo má, no, tam chlíp je tam tma. Pepo má tam. A tady ten pán jede na Velbloud, výborně, na Velbloudovi přijeli. Tata. Přinesli mi rohu a kadidlo. Tata Dan. No, to je 12 letý, ale už. Tata. No. A tady je? Bu. Holub, ano, lítá holub, výborně. To je Duch Svatý. Lítá Pipi. Tady lítá Pipí, no, to je taky holub. Jo. To je taky holub. A co je tady zajímavý? Buva. Voda tam je, no. Tady je mo. A tady se křísej ne, to je na svatbě v Káni Galilejské. Bu. Tady je pán. Tady je pán, no, to je jenom tak na cestě. A tady je? I a. I.A. oslík.
Tady je auto, to není auto, ne, to je Tunel. tunel, no, to je brána do města. Uvaje bubu. Bobo, tam je, myslíš? Uvaje bubu. Jo, kolejáček. Bubu. Bobo, tam je kolejáček, jo. Jo. Aha, já nevím přesně. A tady má, co tady má? Onie. Ohýnek tady má, ano. A tady je? Etite. Měsíček, ano. To není sluníčko, to je měsíček. A co tady ještě máme? Bubu. Bobo, tady myslíš, někde bude? Jo. Tady je. Jo, tady, co tady dělá pán? Ida. Lítá, no, vrací se do nebe, protože nepůjde pěšky. Jo. No, to nepůjde pěšky, to lítá. Tutute. Dejme ohýnek nad hlavou, a to teda nevím vůbec proč. Tutute.